Až do konce ledna mají Olomoučané příležitost nominovat osobnosti, které si podle nich zaslouží cenu města za celoživotní práci nebo počin roku 2023. Zastupitelstvo prestižní vyznamenání uděluje každoročně na základě návrhů občanů a institucí v oblasti vědy a výzkumu, kultury, sportu a za společenský přínos. Návrhy lidé mohou posílat přes registrační formulář na webu www.cenyMěsta.cz, kde jsou všechny informace z historie cen od roku 1998. Slavnostní dekorování vítězů se uskuteční v červnu v Arcibiskupském paláci v rámci tradičních svátků města.